Pro nás extrémně důležitý zápas, jak pro nás je sebevědomí po těch zápasech kolem Vánoc, co se tam dělo. Takže my jsme to chtěli zjít dneska zezadu a dali jsme nějaký góly, kde se to slepilo trošku a už jsme to drželi, takže super. Bylo to dobrý, my jsme fakt hráli zezadu výborně, já jsem tam taky něco chytil, což je fajn, jsem tam a kluci už to potom drželi. Oslabení jsme přečkali, takže spokojenost. Tam Orsi byl hodně aktivní, ten nájezd, já nevěděl, co od něho čeká, on je strašně šikovnej, takže já jsem se ho snažil jen vystínovat, co nejdýl to šlo a naštěstí, já nevím, jestli mi klepl do nohy nebo něco a dal to vedle, takže super. A se Sašou superový vztah, já ho znám už z repre, když jsem tam jezdil dělat pod držtašku, tak jsme se hodně bavili a on je super kluk a je takový trošku svůj, ale já si myslím, že to bude do kabiny velký přínos a já z toho můžu jenom těžit. Řešíme to takhle zápas od zápasu, uvidíme, určitě bude chytat někdy brzo. A já jsem chtěl hlavně vyhrát, pro mě důležitý 3 body a na nuli se potom nevyhrává, takhle na konci sezóny body nás dostanou do playoff, takže za mě super.